Čaute lidi, máme tu takový pokec u hry. Dneska chci pokecat o tom, co se stalo na tom hotelu. Byl to takový neplánovaný urbex a bylo to docela drsné, no. Jakože úplně jsem si potvrdil to, co jsem říkal celou dobu, nestojí mi to za to. Původně jsem tam ani nechtěl lozit a pak jsem si říkal, tyjo, že to uvidíte ve videu, nebudu vám to ani nějak extra prozrazovat, ale říkal jsem si, natočím vám to aspoň zvenku. Tam bylo všude napsané kamery, jo, je to hlídané. Co to je? Jo, aha, jsem to schoval ve vodě, co z toho mám. No, tak jsem si říkal, no, tak to bude asi nějaký fake, to bude blbost, normálně tam půjdu, jestli tam bude prostor. Ty vole, co to mám dělat, jestli jsem to hrozně dlouho nehrál. No tak jsem tam šel a jak uvidíte v pátek, tak prostě byla to chyba. Co to je, pořídí. A už tu chybu znovu opakovat nebudu. Takže, jak už jsem říkal, netočím urbexy už poměrně dlouho, můj kanál stále roste, i když netočím urbex. Takže si myslím, že urbexem to zase až tak extra není. A ti lidi, co sledovali mě kvůli urbexům, tak už odešli nebo pomalu odcházejí, za to jsem rád. A taky to tam píšu u každého videa, teďkom to tam píšu taky, že můj kanál není o urbexech, já jsem takhle svobodný na tom YouTubeku, snažím se prostě natáčet, co mě zrovna baví. Tak, postavíme se. A běž. Lehnem. Jo, když budu mít chuť natáčet hraní, budu natáčet hraní. Když budu mít chuť natáčet nějaký pokec, tak budu natáčet pokec. Prostě o mě, pro mě je YouTube taková svobodná volba, jo. Takže určitě mi tam neraďte nikdo, co mám natáčet, nebo čím se mám řídit. Já se stejně nebudu se řídit podle vašich komentářů, jo. A dokonce jsem ji začal i mazat, jo, jak se tam objevuje něco o urbexech, tak to mažu ty komentáře, jelikož jsem už před půl rokem říkal, že nebudu natáčet urbexy. A taky nenatáčím. Ty vole, proč se plazím? Každopádně to, co jsem chtěl říct, je to, že... Co to je? Bez pětluška. Že rozjedu teďkom živé streamy, od soboty asi začnu streamovat. Jestli budu mít čas, což nevím, protože teďkom té práce mám hodně. Ale pokud to vyjde, tak v sobotu ve 20.00. Já normálně jdu na jeho server. Jdu zpátky. Jo, takže v sobotu 8 hodin večer tady budeme pařit tuhle hru. Můžete se mě živě ptát a co chcete. Nevím, jakou budu mít náladu, ať mám jakou chci. Prostě teďkom taky jsem, mám ponoční, jo, nemohl jsem spát, protože jsem musel jet ještě pryč. Takže jsem prostě mimo a... Ale to je prostě život, jo, nebudu natáčet, jenom když budu mít dobrou náladu. To byste tu měli jedno video za rok. Jedno video ročně. A jako já nevím, co to mám dělat, do prdela. Já normálně tady přes něho nebo já nevím. Co to mám dělat? Nic. Stojí jak idiot. Jak nějaký zombie. Nevím, co tam mám dělat, vůbec netuším ani kde jsem skončil, hrozně jsem dlouho nehrál tu hru. Takže... Podle mě já musím být tady asi. Jo. Takže já jsem šel úplně na opačnou stranu a jsem se vracel. Super, paráda. No, teďkom to je také složitější všechno. A...
mám takové období srací, kdy se zrovna všechno sere. Bohužel takové období bývá. Já nechci tady ale v té popelnici se schovávat. Na co? Já se schovám tady za tu popelnici. On už jde zpátky, jo. No běž. To si čapnu, ať mě nevidí. No a vlastně jak bude sezóna? Oši Krista. Jde za mnou. Schovej se do té popelnice. A jak bude ta sezóna, tak bych chtěl zase začít natáčet to testování. To je taková baterka velká. To musí vidět až na měsíc, ne? Testování a možná, ale to ještě nejsem jistý, že bych rozjel ty autovlogy. Ale nevím, protože já zase tak nějak extra nechci, ať lidi vidí moje auto, to nové. Protože když si vzpomínám, zavřu dveře ještě, na to, jak jsem kdysi točil tu recenzi na moje auto, proč bych si znova nekoupil RS-ko, tak to bylo tak populární video, že se mi to nelíbilo, to mi každý poznával už, jako v tom autě, jo? Každý na mě blikal, mával, to mělo během 2 měsíců nějakých 43 tisíc zhlédnutí, takže kurva, holem, schovej se, vole. Dobrá. Kde jdu nakouknout, takže já to podržím, já nakouknu. Jen nakouknu. Do chřetí. To normálně vykopnul, ještě jsem to zamknul. Jo, takže lidi můžete prostě vidět, že to není žádná stranda a teda ne, ještě to nemůžete vidět, to vidíte v pátek. Ale no to masakr, no, ještě k tomu jsem tam byl s ženou. Ten se kuliťák tam zrovna zastavil moji ženy a prostě k tomu potom se vyjádřím až po tom pátku, jo, teďkom to nebudu nějak rozebírat, abych nekazil překvápko. Ty vole, to chrápe? To zavřu radši. A zamknu. Tak. A jdeme teda dál. To vypadá docela děsivě, ty. Tady bych nechtěl večer být. Ještě tady to kolo. Zase tam někdo tříská, nebo kde to jsem? Sakra. Se vracím zpátky. Víte, co mi sere, že tu není mapka, jo? Jako mapka tu je, ale já bych chtěl, aby byla mapka tady v rohu někde. Abych věděl, kam mám jít, protože já tady teď budu zase hodinu bloudit a pak to tam musím nějak sestříhat. Jo, aby to nemělo zase 2 hodiny. Co se děje? Aha, tak asi jsem tam měl bloudit tím pádem. Protože mě to nějak teleportovalo. A jsem zase zpátky ve škole. Tyjo, zpátky ve škole, no lidi. Tak schválně, kdo by se chtěl vrátit zpátky do školy, no? Jako na základku od 1. do 5. třídy, jo, jo, tam to bylo super. 1. až 5. třída, ale 2. stupeň už se mi tak nějak nelíbil, tam už většinou, počkej, to natočím.
Tam už většinou je takový přechod do té puberty a už tam není takové to krásné zlaté dětství, kdy ještě nemáte rozum a kdy si myslíte, že svět je růžový. A teďkom si to přehrajeme. Jo. There's no picture. Just noise, but I saw it. I know I saw it. Tady asi nikdo nezaplatil za kabelovku. No, dobrý. Takže odejít. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jo, já se teďka musím přečítat. Trošku vím něco o tom příběhu, když to hraju. I když já to většinou tak nějak nevnímám, jo, když tady se s váma bavím, tak to tak nějak nevnímám ten příběh. A jenom tak prostě jdu. Dobře lidi, takže tady dneska skončíme v té škole. A já jsem vám jenom chtěl říct, jak to bude. Aha, zaseknuté, kurňa. No nic, tak uvidíme se v ten pátek. A můžu asi potvrdit, že to bylo úplně moje definitivní konečná, prostě úplně už v životě nejdu na Urbex. Tak lidi, zatím čus.